Vydával jsem video, že když do konce května uděláme 100 000 follows u mě na Instagramu, tak terce koupím PlayStation 5. A já už jsem včera, když jsem vydával video, objednal PlayStation a dneska mi přišel a já ho jdu vyzvednout. Já jsem už na začátku věděl, že těch 100 000 follows neuděláme, ale to nebyl prvotní záměr toho, proč jsem dělal tohleto video. Prvotní záměr byl zjistit, jak na to budou reagovat lidi, jestli se lidi zapojí, jestli lidi budou chtít pomoct a podpořit, a nebo ne, jak se k tomu postaví. Bylo tam hodně pozitivních komentářů a bylo tam i hodně hate komentářů, nicméně jedu vyzvednout PlayStation. I přesto, že do konce týhletý challenge zbývá ještě spoustu času, takže jedeme pro PlayStation a jsem na to mega zvědavý. Takže PlayStation jsem vyzvednul, tamhle hezky za mnou na sedačce. No a teď už jenom pokračujte ve sledování videa, let's go. Dorazili jsme k terce před barák, mám tady pro ní nachystaný PlayStation, no a doufám, že bude mít radost. Hodně lidí se mě možná bude ptát, nebo budou zjišťovat, proč to vlastně dělám, protože tady můj brácha za kamerou by mohl sám klidně i říct, že my jsme v dětství toho moc neměli. Neměli jsme žádnou konzoli, počítač byl takovej, o který jsme se museli dělit a ještě se ani na něm nedali hrát nějaký pořádný hry. A když už se dalo něco zahrát, tak to bylo strašně jako náročný se vůbec jako podělit o to si spolu hrát, nebo o to, kdo kdy bude hrát, a hádali jsme se věčně. A když už jsme si zahráli, tak to stejně nebylo v nějaký kvalitě. Stálo to za prd prostě. Takže já mám takový pocit, že když můžu někomu udělat radost, stejně jako Terka, která ve videu, který můžete vidět teďko. Já vlastně mám špatný počítač doma, takže nemůžu hrát Fortnite. Nejde to, jo, je fakt ta špatný. Jo. Ani na performance mo to nejde? Ne, prostě to nejde vůbec zapnout. Sakra. Tak třeba někdy do budoucna, no. Říkala, že si bohužel nemůže zahrát Fortnite a hraje ho u kamarádky. Já nechám hrát ještě moji kamarádku, která dneska mě spí, ona se chtěla hrozně zahrát. Tak stejně jako já, když jsem hrál vlastně u svých kamarádů, protože ty měli lepší počítače a měli konzoly, takže mám takový pocit, že bych takhle měl někomu udělat radost, takže tady máme PlayStation a jdeme se podívat za Terkou. Terý, můžeš prosím tě otevřít? Teď někoho vedu. Ahoj. Ahoj. Ahoj, jak se mám? Já jsem dobře. Já jsem tě přišel trošku potěšit a rozveselit, tak jako ty jsi rozvesela nás na streamu. Lucko! Prosím! Lucko! To je... Pro tebe. Pro mě. Ano, jenom pro tebe. Ty jsi furt prý koukala na to, jestli tam je těch 100 000 sledujících. Jo. Ano, tam furt 100 000 nebylo, viď? Ale já jsem to měl už nachystaný, že to dám stejně. Že ani nemusíš čekat na 100 000. Máš tady aspoň nějaký, máš tady docela velký monitor, na kterým budeš moc hrát? Mám. To je ten počítač, jak jsi říkala, viď, že si na něm nemůžeš zahrát. I televizi máš, ale takže si dáš hezký konzoli a budeš si moc zahrát. Jo. Možná si s tebou i zahraju na streamu? Určitě. Tady máš staršího bráchu, tak ti to pomůže nastavit. Tady je brácha. Čau. Ne, že jí to zabavíš celý. Ale určitě si můžeš zahrát taky. Máte to i s tím Ragnarokem, nevím, jestli jsi to hrál. Si budete moc zahrát. Já jsem Takže tady máš PlayStation. Děkuji ti, že jsi nás potěšila na streamu, bylo to milý si s tebou zahrát. Ta radost, kterou ty jsi tam měla, byla úplně úžasná. Oh my God, já si nemůžu uvěřit, že s tebou hraju. Říkal jsem si, že by bylo fajn ti udělat radost ještě i takhle, takže tady máš a už nemusíš chodit v kluzce. Samozřejmě doufám, že se s Lunskou nadále budeš bavit, aby to nebylo tak, že teď budeš mít konzoli. Tak kluci, ahoj, hele, u tebe nebudu přespávat, protože už to. Ale teď si můžeš s Lunskou zahrát a můžeš zahrát i se mnou. A jakmile to budeš mít nastavený, tak napíšeš na streamu, dáme si spolu hru, dobře? Jo. Ok, nevím teda, jestli umíš hrát na ovladači. No, my máme takový fotéky, že to máme my. Jo, to je to samý. Jo, takže ty máš čtyřku, takže umíš na ovladači. Tak trošku no, jenže Filip mě na tom moc ani nepustí. Tak Filip má teďko smůlu. Teď ty budeš moc mu to vrátit. Ne, doufám, že se nějak podělíte. Já jsem úplně klepou. Můžeš si to klidně pak rozbalit, nachystat. Děkuji. Super. Takže to je pro dnešní video všechno. Jsem rád, že měla Terka radost. Jsem rád, že její rodiče byli v pohodě rodiče, že s tím neměli problém. Každopádně já rád lidem dělám radost, protože vy víte, že prostě dělám různý giveaways, turnaje a takovýhle další věci. Takže pro mě to bylo něco trošku jiného, že jsem mohl toho člověka vidět osobně, mohl jsem tomu člověku udělat radost takhle. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Budu rád za odběr a napište nějaký komentář, jak se vám to líbilo. No a nezapomeňte, že streamu každý den na Twitchi MGFitman, tak určitě doražte. Let's go!